kráva, oni jsou furt tady. Kdo to je? No Clay. Ne! Nemám smutky. To žere, můžeš trefit před. Tak běžím. Jako... Rychlejš. Ne! Kolik jsi šel včera spát? Hrál jsi pak ještě nebo už ne? Já? No, šel jsem spát v jednu. Tak hrál jsem ještě chvilku, no. Ale vůbec mi to nešlo. Jako jsem byl ospalej. Tak ani jenom jsem byl ospalej, než mi to většinou. No taky nešlo. Jenom ta jedna hra nešlo. Dobre. Jo, jo, všem to tak. Když ho potřebuju, tak ho nemám, a když ho nepotřebuju, tak ho mám. Se blbě rozeznává, kde ho potřebuješ. Když moje postavička křičí help. Já se připne. Tak jde. Máš to chodit. Ale je tady auto, já jsem ho slyšel. Ne. Mugin. Auto. Dobrý. Já nemám HP. Na ní neví, že tady jsme. A duo tam bylo, duo. Oni tady nejsou, ale... Jsou vedlejší. Tady jsou. Marked a location. Kterom poslední? Ne. Jau. Čup na helmu. Když máš klubouk. No. Když potřebuješ. Hej, tady si nezabiješ. No, on běžel ke mně. Ne, on běžel za mnou určitě, on ví, že mám málo killů. Ne, já jsem tu úzinu vzal mnou. Kam počinky? No. Obmož mi se hra na event. Právě, asi bych možná jasná takhle event. Okej. Okay. Budeme v zóně. Flare tam, ne, to jsem dobrý, já mám jenom haldy. I do tanku. Aha. Za ně všiml. Ještě by tu mali být bota, ať to nejde. Bukina? No? Já dostal hlavu a hit. Tam běží bot. Je to hned tady v rohu, jo? Já mi hele. Thank you. Preskočíš to, já ho hodím. To je OK. Ano.
Nemáš heal? Jsi zabil všechny? No, tak ono jich moc nebylo. Dobrý, já mám pořád jeden kill. Já taky, neboj. Choď, já se zaberu buginu. Chceš to nabehnout? No, dobře, to laguje. A oni jsou, ono jich tady bude víc. Tyjo, tak to mám akorát damage. První. Takových hitů. Marked a location. Kroknul jsem vzadu. Ještě jeden tam. Mám málo. Já chtěl dorážet, že? Ty. Hnedka, okamžitě no. Prostě. Že jsem byl tady u okna. Kadr. Já jsem nedivím. Já si dělám to stejně. To je ten správný kadr. Víš, jako já to potřebuji trošku víc definovat líp. No, teď jsem ti to řekl, víš, jako, až když budu křičet help, tak... Aby, ale AVMko MG tady je. Nějako. No, mě zmizela AMka, kterou jsem chtěl. O, oh, konečně. První bod. Můžu to trajku. Skvělý pocit. Dík. Ale když je něco zadarmo, tak je to vždycky dobrý pocit. Vím, že tohle právě moc zadarmo nebylo, jako. Já to budu tak, že boty jsou zadarmo. Nemusíš ani snažit. Když máš vedle sebe tenhle tým, tak to fakt zadarmo není. Protože to se musíš víc než snažit. Jo, další. Dopadli. Jo. Přeše. Další. Ještě Čecha. Další. Přeše. Další dopadá. Já jsem to přehodil. Na šop, na střechu. No Clay. Paráda. No jsem to nevyplatil klukům vůbec. To ne. A? Tip. Tak tady. Jo, počkej, tak. V rožku. Jede tam bugina. Na tu galerku. Teď tam bude víc. DBS, ty. Watch out. Tady leží. Počkej, Domenko. Aha. To mě to seká. Bacha. To stalo, ale já vím. Už nemám HPčka, jo? Další kroky. Já tak to je bod. Musíš zajet tím autem, Mirak. To nemáme. Dostali hrozně. On to stejně už nemá kolo. To máš v grozu. Jedu sám. Jak mám auto. Jede, no. Další auto. Jede i obrněnec. Hore, to se bylo. Tam trvá. Tam jsou tři, tady jsou asi tři, jo, tak bacha. Ty fogo, dostal jsem zas. Docela auto. Jsem do mě. Zezad ještě. Temir Alfa Zoli zas zezad, tyk.
kráso. Nej, tu ježik. No tu jsou další na menšinu. Aha. Jebe. S tou hlavou. Beru to auto, tam si dole. No jasně, je další fléra. Tohle se za to odjíždě, jo? Horí mi to auto. Zastavili. Já jsem tam jen knokle, jo? Ty jo. Aha. Nok za nok. Jo, počkej, ale to jsou si záda. Ne. No to jsou tolky, že nemám ani po kterou mám střelat. Já vůbec nevím, odkud to za to měl vítat. To je hodně lidí. Nemám vůbec to, jako do dálky. Ty ty máš tam u sebe, nebo kde? No, jako. Z jaký strany jsou? Nevím, tam je fulera. Tak rá, oni jsou furt tady. Dodej. Okay. Ne! Ah, sorry, on se na nás díval tam ten. Ty vysr... Oni tak, jo. Oho. Já mám helmu. Aho, já jo, ale bez ničeho. Pojď, Byťák. Šestka. Ty bys jsem klidně tapoval. Jak byste na tom? Furt jsou na tom shopu tam. Hryť jo, ale musím, aby tě nevysypali, ne? Jo, jako vždycky. Teď mě možná sejmu. Tak ne, se křiví. Jsem bez zóny. Tady zatím, do plutky. Kámo. To je kde zkýdurazit. Jo, tam je ještě jeden vzadu, jo, někdo vypluš. No já. Víš, co mě zajímá? Nemám smůl. To žere, můžeš kremě. Před zítku. No jako běžím. No jako... Rychlejš. Ne! To bylo po kolikátý, to bylo hodně rychlý už. No, jakože tak po pátý asi. Domenka jsem taky neskych, tyjo, tam na nás číhal z toho, spoza stromu. On nás nechal na krom zomře, že by malo to je ten důvod, no. Tam můžu přitrhnout, abych vás zachránil, tyjo. Víš jo. Dost. Protože taky propadli, takže. No proto propadne, já jsem to chtěl říct teď. Ty kde je? Tady byl. Jo, prostě, ne! On mi umřel na zónu, zase! Ale chyut. Oni umřou na... Oni umřou na zónu všichni, tyjo. Awesome. Hm? Tak jezdí kolem zóny. Awesome. Už mě to nebaví, ale jako furt hledat. Hm? Máš nebo on je tady. Pognutý v tom. On je nahoře. Dva ještě, jo. A teď ten poslední. No. To bude další půl hodně. To nějaký ztracenej bod. Jo, už ho vidím. No zmatenej chudák. Awesome. Neměla ani sluchátka, si myslím, jako. Awesome. Nejde to. Tady není rovina, ani. Jo, tady. We are the best. We are the best. Thank you.
Lobby. Hello guys, chci vás pozvat na Discord, kde máte možnost komunikovat se mnou, ale i s ostatními hráči. Přijďte si sem najít hráče na společné hraní, případně zahrát i se mnou, protože dávám k dispozici team kódy. Další výhodou je to, že hrajeme mezi sebou WoW roomky. Room ID i heslo je k dispozici pouze na Discordu. Přijďte se pochlubit vaším klipem či screenshotem, nebo odkazy na videa z vašich sociálních sítí. Odkaz naleznete v popisu každého videa na YouTube, případně na webu fishine.cz.